Tak já vás zdravím, tady Geekboy a jak vidíte, dneska tady mám o něco větší balíček, dneska tady mám hotovou počítačovou sestavu od společnosti Lynx. Vy určitě znáte takový ty různý sestavy třeba od značky Hall, Hall 3000 počítače, nebo tuším, že i CZCčko nebo Alza taky dělají už ty přímo hotové počítačové sestavy. No a já bych na konci dnešního videa chtěl tak trošku odpovědět na otázku, jestli se tyhle hotový počítačový sestavy vůbec vyplatí. Samozřejmě v průběhu videa si ukážeme, jak si tuhle sestavu instaluji, co se mi na ní líbí, jak je na tom výkonově, ale samozřejmě si i sečteme ty jednotlivé komponenty, které tam jsou, řekneme si, nakolik to celkově vyjde a kolik byste třeba i dokázali ušetřit, kdybyste si tuhle počítačovou sestavu sestavili doma sami. Takže sledujte až do konce a my jdeme rozbalovat. No a co jsme našli v balení, tak je určitě nějaký napájecí adaptér, CDčka, manuály vlastně od základní desky, potom ještě nějaký dodatečný papírky, nějaká faktura a tak dále, takže to je všechno, co tam najdete. No a pak samozřejmě samotný počítač. Samozřejmě, abych tuhle sestavu pořádně otestoval, tak jsem si musel dát pryč svůj počítač a dát tam tu novou sestavu, takže pojďme to v rychlosti vyměnit. Fakt jediný, co potřebujete, tak je tenhle napájecí adaptér, ten strčíte do zásuvky a zapojíte ze zadu do zdroje, no a pak si napojíte už jenom svoje příslušenství, jako je klávesnice, myš, jako je monitor a to je všechno. Tak a konečně zapínáme počítač, jak vidíte, pěkný RGBčka, pěkný světýlka jak na větráčkách, tak na bočnici. A jdeme instalovat, je to jenom hrozně jednoduchý, navolíte si tam jazyk a rovnou se nám spustí Windows, takže během takových 5-6 minutek od zapojení máte fakt nainstalováno a můžete stahovat hry a další věci. Tak jo, my si pustíme hru Metro Exodus, kterou jsem si stáhnul, abych tuhle sestavu pořádně otestoval a mezi tím si povíme nějaký ty základní parametry, které tady máme. Já určitě nebudu zmiňovat všechny komponenty, jako různý větráky, nějaký ty RGB pásky a tak dále, ale řeknu fakt jenom to základní. Máme tady teda grafickou kartu od MSI, konkrétně GeForce RTX 2060 s 8GB paměti, pak tady máme procesor Intel, konkrétně i5-9400F, to pak doplňuje 16 GB RAM a konkrétně u téhle sestavy máme ty ramky osazené ve dvou slotech, takže to máme po 8 GB DDR4. Pak tady máme hard disk, modrý od Western Digital, konkrétně 2 TB a pak tady máme i SSD disk 500 GB od Kingstonu a tohle je osazené v M2 slotu, takže na tom určitě poběží Windows, plus tam budete mít nějaký místo navíc, kam si můžete dát nějaký hry, případně i softwary. Celá tahle Lynx sestava, kterou jsem testoval, tak vyjde na nějakých 31 000 korun a já jsem si zkusil všechny tyhle komponenty, co tady máme, naházet do košíku, na CZCčku. A vyšlo mě to na nějakých 27 400, ale pozor, ještě tam nemáme zdroj, protože ten už se neprodává, ale v historii jsem našel cenu nějakých 1600 korun, 1500 korun, takže můžeme počítat, že po hardwarové stránce by tahle sestava vyšla na nějakých 29 000 korun celkově. Plus v tom ještě nemáme samozřejmě započítaný Windows, takže nějaká tisícovka možná navíc, takže 30 000 by vás to vyšlo, kdybyste si tuhle sestavu sestavovali úplně doma sami. Kdybych měl tuhle sestavu zhodnotit z poměru ceny a výkonu, tak si myslím, že vůbec není špatná. Pokud jste geeci a dokážete si počítač sestavit sami, tak to je jedině dobře. Dokážete určitě nějakou tisícovku až 2000 rozhodně ušetřit a to je hodně fajn, ale pokud se někdo se v tomhle zrovna nevyzná, nechce si stavět počítač a třeba si něco i přeje k Vánocům, tak si myslím, že tahle počítač bude dobrá koupě. Připlácíte si vlastně za to pohodlí, že budete mít všechno hezky sestavený, že budete mít nainstalovaný Windows, hezky pořešený cable management, hezky napojený vlastně ty RGB pásky. A myslím si, že třeba i na Vánoce nebo od Ježíška se o dost lépe přeje nějaký takovýhle sestavený počítač než jednotlivý komponenty. Já jsem samozřejmě koukal i na nějaký ostatní počítače, co dělá Alza, co dělá CZCčko, abych to právě s tohle Lynx sestavou mohl trošku porovnat. No a samozřejmě najdete nějaký levnější varianty, třeba Alza dělá Gamebox RTX 2060, já vám hodím odkaz do popisku, ať se taky můžete mrknout. Tak ten na první pohled má hodně, ale hodně podobný parametry, stejný procesor, stejná grafika, stejný ramky, SSDčko, ale když se kouknete trošku podrobněji, tak zjistíte, že místo 2TB harddisku tady máte pouze 1TB, no a u grafické karty nemáte 8GB paměti, ale pouze 6GB paměti, takže už děláte nějaký jaký drobný kompromisy, který v tom výkonu určitě budou znát, ale pokud by se třeba i scháněli počítač po 30, tak třeba tahle Gamebox od Alzy si myslím, že je taky dobrá koupě.
No a když už nějakou dobu koukáte na to Metro Exodus, tak já musím říct, že při první zkušení hry se mi ta hra trošku sekala, ale to se mě opravdu nejvyšší rozlišení 4Kčko, nejvyšší detaily, ty extrémní a samozřejmě i zaplý ray tracing, to jsem měl nějakých takových 18-20 FPS, lehce se to sekalo, hrát se dalo, ale abych si zlepšil prožitek, tak jsem si to lehce stáhnul, vypnul jsem ray tracing, snížil jsem grafiku na ultra, takže ne úplně to extrémní a nechal jsem 4K rozlišení, který je docela dost náročný, ale v pohodě to pak zvládal, měl jsem stabilně třeba 50 FPS, takže moc pěkný a myslím si, že když lehce polevíte na těch detailech, tak si zahrajete opravdu ty nejnáročnější hry a nějakých pár let by vám tahle sestava mohla vydržet. No a z těch dalších věcí, které by vás tady mohly zajímat, tak tohle RGB podsvícení je uživatelsky nastavitelný, můžete si ho nastavit podle sebe a chybí tady DVD mechanika, každopádně toho si nemyslím, že je úplně problém. Tak já doufám, že jsem vám tady tím videem odpověděl na otázku, jestli se tyhle složený počítače vyplatí. Jak jsem říkal, pokud jste líní nebo nechcete se v tom nějakým způsobem šťourat, chcete fakt jenom počítač a co nejrychleji hrát, tak tyhle sestavy dávají smysl, určitě si za to připlatíte, ale to dneska už takhle chodí. No a pokud jste geeci, kteří se v tom chtějí šťourat, chtějí si počítač od základu udělat sami, tak naopak dokážete hodně ušetřit, když si tohle vlastně koupíte jednotlivý komponenty a počítač si sestavíte sami. Takže jo, to je všechno, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak tomu dejte palec nahoru, případně i komentář, kdybyste měli nějaký dotazy a my se vidíme zase příště. Mějte se hezky a čau čau.